Migranti z běloruských hranic zmizeli, protože běloruské bezpečnostní síly je odsunuli do připravených táborů a někteří už se vrací domů do Iráku, už několik stovek odletělo. Vypadá to, že krize skončila. Můžete nám k tomu něco říct, pane Zbořile? Jak to vzniklo, já vlastně nevím, jenom sleduju to zpravodajství z ruské televize, z běloruské televize, z českých televizí a případně z evropských televizí nebo v televizí, které jsou pod vlivem Evropské komise a různých orgánů Evropské unie. A zdá se mi, že je to vlastně verbálně téměř nesrozumitelné. Nebo dozvědět se, jak to tedy vlastně bylo, vysvětluje každá strana jinak. Ale co je tedy nezvratné, jsou vizuální informace, obrazové zpravodajství z těch inkriminovaných pohraničních oblastí, které jsou sice také náležitě upravovány, ale přece jenom se tam někdy objeví záběry, které svědčí o tom, že to nebyla žádná selanka a že ti lidé, kteří tam byli několik dní soustředěni a pocházeli z těch zemí Blízkého předního východu, tam prožili své martyrium. Pokud se díváme na běloruskou televizi, tak si myslíme, že všude panuje klid a mír a jenom vládní činitelé, včetně pana prezidenta Lukašenka, o té situaci, která teď nastává, mluví jako o svém vítězství a jako o vítězství rozumu za pomoci prezidenta Ruské federace. Když se zabýváme tím, co říkají odpovědné orgány Evropské unie, které jsou placeny za to, že se starají o řešení migračního problému, tak se dovídáme něco podobného, že zase, že prezident Lukašenko je poslední evropský diktátor a že to Evropa myslí s těmi emigranty na jejich a té emigrační vlny, k jejímu vzniku také Evropa dost přispěla, tak se to vysvětluje jako výsledek toho, že Evropa přinutila Bělorusko k nějakým ústupkům. A pak je tam ten třetí faktor, a to jsou ty rozhovory s Angelou Merkelovou, stále ještě pracující německou kancléřkou, která jednak vysvětluje, že Lukašenka přinutila k nějakému rozhodnutí, ale zapomínáme na to, že i na té druhé straně hranice s Běloruskem se soustředují vojenské jednotky, o kterých se příliš nemluví, ale které jsou součástí jednotek Severoatlantické aliance a jsou vlastně umísťovány a ozbrojovány a cvičeny ve všech téměř baltských zemích. Přidejme si ještě k tomu, že koridor mezi Ruskou federací a Kaliningradem nebo bývalým Königsbergem je nebo může být zdrojem podobného napětí, jako kdysi koridor gdaňský před vypuknutím druhé světové války. A můžeme skutečně spekulovat, zda se někdo nerozhodl ten incident na polsko-běloruské hranici využít k nějaké změně
politické mapy Evropy. Zájemců o tu proměnu politické mapy Evropy je, zdá se, až příliš mnoho a nemusí to být jenom politická elita Ukrajiny, která používá jaksi nevybíravého vojenského slovníku, ale i ekonomické zájmy zemí, které mají obavy z toho, že je uvedení Nord Streamu do plné funkce nebo do plné funkčnosti je ohrozí ekonomicky a hledají pro svoji ochranu zájmy nejenom v Evropské unii, ale i ve Spojených státech, tak nevyvolává naději, že se ten konflikt v této oblasti vyřeší jenom tím, že se změní situace s uprchlíky a migranty, kteří chtějí z blízko a středoazijských zemí dorazit do Německa, ale že ten konflikt dostane v nejbližších dnech zase nějakou novou dimenzi, kterou třeba ještě dnes ani neočekáváme.